večer. Děkuji úctivě, dobrý večer, dámy a pánové. Děkuji, děkuji. Dobrý večer. Musím se přiznat, že už tím žiju dva dny, ale nemůžu se toho zbavit. Prostě propustili jistýho pana Kušnírce z výkonu trestu. On byl odsouzený na 5 let za korupci tam v tom sdružení zlodějů Severozápad, nebo jak se to jmenuje, v severních Čechách. Šlo o úplatky z těch peněz Evropské unie. Byl odsouzený nejdřív na 7,5 roku, pak mu to zmírnili na 5. Oni ho pustili po 6 měsících. Mě zaujalo, já myslel, že u nás můžete jít z výkonu trestu třeba po polovině trestu. Zároveň mě to malinko povzbudilo k trestní činnosti, ale stejně jsem si říkal, že si to zkontroluju a skutečně asi po půl roce ho propustili, tak jsem se začal zajímat proč. A navrhl to ředitel věznice pro vzorné chování. Tak pro co jinýho? Ale ta soudkyně to zdůvodnila tak, že řekla, že na něj skutečně neslyšela na toho pána nic špatného a že dokonce ten ředitel věznice říkal, že někoho tak vzornýho ještě ve vězení nepotkal. A teď jsem si představoval, jak jste super vzorný ve věznici. Co to znamená? Že se češete? Nebo neplivu na bachaře, nebo já nevím, jak být vzornej ve vězení, protože bych předpokládal, že ve vězení, jaksi, který je na to zařízený, se tak nějak musí chovat všichni slušně a když ne, tak oni na to mají prostředky, jak vás to naučit. Je pravda, že jsem se pak dočetl, že jistou roli v tom může hrát, že státní zástupkyně, která ten případ dozorovala, se taky neodvolala, protože její manžel taky byl nějak v tom sdružení Severozápad, čili pustili kamaráda. Ono teda tomu pánovi to zas tak moc nepomůže, ono čeká další soud, ten už je za 1,7 miliardy, jak jsem se dočet. No ale jestli je takhle vzornej, má cenu ho vůbec zavírat? A upřímně víte, co mě děsí? To, jestli jste vzorný nebo ne, to je často povrchní dojem. S tímhle ksichtem nejde být vzornej. Čili já, kdybych něco provedl, dostanu do životí.